Tadyhle je takhle čisto. Bylo. Tady to tím rovňá. Hej ja, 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 Jo, a ještě jedna věc, vždycky se počítá to nejzadější. 8 metrů. No tak vidíš, 8 metrů, to bych nečil, teď budu dělat já. Makej. Dobrý. Můžeš. To jsem se zhorší. Oho, hodně. Hodně. Tady šel nějaký. To je nějaký úplně jiný kubas, úplně jiný lhoty. Ale. To je opíšu se, kamere. No jasně. Já mu to musím. A tady ještě dělám takhle. Aby tady byl libo, ty po zemi, aby se dal ohledat na ty po zemi. Ven a dobře. Tady, hele, to už by snad stačilo, jo? Jako na voda to propojený. Dej si, řekl, pořádný voda, to je ono, ty jo. Mám skvělé rady. Ten Jazor je opravdu smorťák. Počkej, 3:30 jo, to znamená odskočil jako já jo. Pera, a teď už kolik. Potom ke konci, jak už jsi utahanej. Můžu? Jo, můžeš. Ale prosím tě. No. Takhle mít ty ruce. Ne daleko od sebe, ani ne nahoře, u hlavy. To takhle, no. U hlavy. Níž. Jeden, dva. Dám tak. Kliky, mám říkám hlavu. Jeden. Klidně malinko dá od sebe. Tak. No, a na špičkách, ne, na patách, pevně nej. Pevně nej, takhle, natáhnou nohy. Je, on neumí ani sport klečmo. Rovně, takhle. Ale budeme trénovat sport klečmo, za to bude takhle 2 minuty. No dobrý, jedem. Jedna, pevně nej, dva. Sam Sam, oh Ram Sam Sam, gooly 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 Ram Sam Sam, oh Ram Sam Sam, oh Ram Sam Sam, gooly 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 Ram Sam Sam, oh Ram Sam Sam, oh Ram Sam Sam, gooly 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 Ram Sam Sam, oh Ram Sam Sam, oh Ram Sam Sam, gooly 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 Ram Sam Sam. La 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 la. Oh yay, oh yay, oh yay, oh yay, oh yay. Oh yay, oh yay, oh yay, oh yay, oh yay.
drum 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 la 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 oh yeah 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 drum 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 by the light of my scout flashlight wish I could see what it was that just bit my knee. Batteries, why did you fail me? The chance is slim, the chance is slight, I can last through the night with my scout flashlight.